Podstatná část rozhodčích, když jí dala stejnou nebo dokonce možná i vyšší známku, že to bylo správně, tak tady něco je zkrátka úplně, takže mi to nedává žádný smysl. Mně také ne. To jsem se toho něco nasoucovala. Tak teď Alexandra Trusovová uzavře tenhle závod. Hudba z filmu Cruella. A doufejme, že zaskáče, abychom nemuseli řešit, že ji zachránili rozhodčí tam, kde si to nezaslouží. Také stále teprve 17letá Ruska. Štverný Luc. Trojitý Rydberger. Dvojitý Axel s trojitým tulupem. Dvojitý Axel. Trojitý Luc a trojitý tulup. Trojitý flip Euler a trojitý salfo. Trojitý Luc.
Tak je to tak. Alexandra Trusová přeskákala své soupeřky a stane se díky tomu vítězkou americké brusle. Ale upřímně řečeno, až na tenhle závod budu vzpomínat, na tuhle jízdu to nebude. Bude to na Miyaharovou, bude to na Jouovou, bude to na americké tanečníky, ale Trusová a uvidíme, jak to budou vidět rozhodčí v té druhé sadě. Dnes se předvedla po stránce výrazu, ale třeba i choreografové, pokud jí to takhle předepsali, tak předvedli po stránce choreografie a spojovacích prvků. Vyloženě průměrný výkon těch spojovacích prvků tam bylo tragicky málo. Proti vám přesně souhlasím, jak se říká. Já jsem si hned poznamenala, příliš mnoho přešlapování. Chybí spojovací prvky. Není tam žádná zajímavá taková nějaká, jak jsme viděli u ostatních, snaha o něco zajímavějšího využití toho, co teď povolují třeba, že je to takové uvolněnější. Dostala na Trusovou tu krokovku, to nebylo na tři, to bylo podle mě na dvě. Ale prosím, je to taková dobře odjetá, taková jízda po technické stránce na ukázku, co všecko tam